se já musím za to odměnění. Závěr, nebuď skromný, díky tobě jsme byli v zápase, díky tobě jsme vyhráli. No tak díky Radku. Tak prostě hráli jsme až do konce a vyplatilo se nám to. No. Jsou to takový fráze asi, že je to jsem poslední minuty, ale dneska se to potvrdilo. No. Kdybychom tu po gólu na 2-0 zabalili, tak se to tady možná odklouzalo, skončilo by to třeba 3-1, ale prostě jsme zabojovali, i když ten druhý gól nás asi trošičku opařil na rozbruslení před zápasem. A než na mě šla první střela, tak jsem se cítil šíleně. No a pak se mi tam povedlo chytit nějaký docela slušný šance, tak samozřejmě potom to sebevědomí a ta pohoda jde trošku nahoru. A pak jsem si ten zápas, i když jsme dostali na 2-0, tak jsem si říkal, že prostě chci, i když bychom ten zápas měli prohrát, udělat co nejlepší výkon a přenést si to třeba do toho dalšího zápasu. Ale jsme to otočili. Abych se přiznal, po první třetině jsem tomu moc nevěřil, že bychom tady mohli dneska Pardubice porazit a vyhrát. Ale neříkám, že jsme vyhráli zaslouženě, to ne, ale viděl jsem na klukách, že prostě chtějí, bojujou a určitě budovat jsme si potom za tu druhou polovinu zápasu zaslouženě.